Tak ahoj, zdravím po měsíci od minulého videa. Takže teďka už to bude 5 měsíců vlastně od mé operace. Takže jaký je teďka momentální stav? Tak teďka mi koleno trošku nateklo. Proč nateklo? Myslím si, že to bylo tím, že jsem to trošku přetáhl s fyzioterapeutkou, že prostě jsme to lámali, snažíme se o tu flexi, takže ne. Trošku jsme to asi přehnali, takže teďka je to takový tvrdý, trošku to natýká, takže teďka tomu dávám 2-3 dny takovej klidový režim trošku. Jinak myslím si, že po těch 5 měsících už by to mělo být ve stavu, kdy prostě už můžete prakticky dělat skoro cokoliv. U mě to teda tak není. Svalstvo poměrně jakoby roste, ale ta noha je furt, nebo to koleno takový dost jako na té pravé straně bolavý, tadyhle, tady přímo v tom bodě je prostě nějaký problém, jestli to je vazivovej nebo něco tam je prostě podrážděnýho, nevím, ale jakoby mám problémy prostě s tou flexí vlastně, tam se posunujeme, ale opravdu jako o pár stupňů a byl bych rád, kdyby to šlo zase ještě trošku rychleji, ale prostě nejde. Jinak teďka vlastně dvakrát v týdnu chodím na fyzioterapii, kde se prakticky masíruje a cvičí. Říkáme si nějaký vždycky další cviky, jakým způsobem toho pohnout dál. Nicméně, jako co je důležitý zase pro mě, je to, že prostě nervat to prostě hlava nehlava. Jako když prostě s tím cvičit do takový střední bolesti, ale jakmile jdete prostě za tu ranu, což se teďka stalo, tak to prostě potom vás zase zabrzí na pár dní a neřekl bych, že to je úplně ku prospěchu. No, takže jakoby s rozumem. Takže dvakrát v týdnu fyzio, jinak rotoped, jinak teďka bude hezky, takže určitě lepší než rotoped je kolo, takže jezdím na kole. Potom venku, co se dá dělat, mám tady tuhle bosu, takže tady takový ty balanční cvičení jsou úplně super. Stačí, když jenom jdu takhle do mírného pokrčení a vlastně držím rovnováhu. Takže všechny ty stabilizátory toho kolena jsou vlastně aktivovány. Jo, nebo můžu na té bosu jenom si stopnout nahoru a zase dolů. Zase prostě aktivujete to stehno, anebo můžu přesto chodit. Jinak na tom bosu se samozřejmě nechá cvičit hodně výcviku, ale tohle je úplně takový základ, prostě šup, prostě furt dokola. Tak, potom, to je třeba dobrý venku taky, dřepovat, takže už to můžu dřepovat bez ničeho, nebo se celkem dobře dřepuje takhle s tou gumou. Takže se to kytnu, prostě jdu do nějakého napětí a ještě můžu víc. Tak. Jo. A jedu jeden. Dva. Zase tam, kam mě to prostě pustí. Jo. Tři. Takhle s tou gumou vlastně posiluju i ruce. Tak potom je dobrý, když chodíte někam dál, tak používat ty hulky trackový, které já mám tady nastavitelné, takže si nastavíte výšku. A je to super, protože to prostě si pomáháte rukama vlastně držet tu stabilitu. To koleno potom pracuje o sobě a vy vyrovnáváte vlastně vyrovnáváte ty nerovnosti pomocí rukou a místo prostě kilometru dvou, který byste ušli bez úlech, tak s rukama ujdete třeba 5-6 kilometrů. Takže doporučuju, je to, myslím si, že dobrý. Potom kolo,
Tak na kole to je důležitý, že prostě abyste mohli na kolo, nebo i do tope, já to ukážu tady u toho, u sloupu. Tak se podívejte, ta noha, abyste ji tam prostě měli dobře, tak musí mít poměrně dost velký ohyb, jo, v té krajní úvrati. Jinak prostě nešlápnete, jo, jinak prostě vám to bude padat ta noha, jo, takže teď to třeba nemám úplně rozcvičený, takže mám vlastně, mám to tak akorát, jo, jen tak tak. Jo, ale šlapat jako samozřejmě můžu. No, tady to bude třeba vidět na zdravý noze, když ta noha jde úplně do té horní úvrati a mám to, mám vlastně tu nohu jakoby na bříšku nohy, teda na bříšku jakoby podrážky, tak vlastně ten úhel je rozhodně více jak 90 stupňů. No. To je prostě tak, já bych řekl 105 stupňů, který prostě potřebujete, abyste fakt jako mohli na tom kole makat. No, takže se vám tady spustil nějaký alarm. Nicméně to by bylo dneska asi tak nějak za mě všechno. Takže zase se ozvu za pár týdnů, jak to vypadá. Tak ahoj.